Tak řekni, jak se směla v Austrálii. No, já jsem se měla moc dobře, moc hezky. Kubíček se o mě hezky staral. No a jinak... Pan inženýr. A jinak to tady bylo moc pěkný, hlavně strašně moc zajímavý. Hodně moc novinek, příroda, moře, papkání, rybičky, korály. No a určitě by to chtělo se tady ještě někdy objevit. Papa. A už se těšíš domů? No, tak no, přežitu cestu, to bude taková dlouhá. No, doma mě čeká moc práce, hlavně. Hurá! No, ale pak mám taky nějaký ty radosti. Tak zamávej domů. Papa.